Ahoj, jsem Maggie a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska momentálně konečně teda máme Banana Eat, kdy jste nám strašně moc psali, co zahrajeme, že tam velký update ohledně Halloweenu, my jsme na to neměli čas, nebo jsme spíš se na to zapomněli. V mapě můžeme najít rakvičky, jaký čokoládový mi přijde trošku, ne, je to klasická rakvička, taková malá místo dortíku. Můžete s tím odejít, Venda už jí měl a sebral a dostal hustý banana za to si z toho dostal. Ne, to já nevím, co jsem z toho dostal, ale tohle to je za kód. Takže ten kód máš, myslím tě, na Discordu, jo? Máš ho Discordu, mádou. Dobrá. A samozřejmě musíme sbírat, jo? Musíte, prostě sbírejte všechno, jo, jednoduše. Takže rakvičky musíte sbírat a zároveň česnek. Doufám. Jo, aha. Počkej, Fandy česnek asi teprve... Počkej, byste to asi mohli dostat. Teďka, co tam jenom máte na tom zádě, tak tam lítalo jako, že jo, netopír, to je podstat. No proč se taky sbírat nebudu. Máme tady i upravený tohleto lobíčko vlastně pro ty banány. Jsou tady candysky, ty většinou jsme vždycky museli sbírat, že co si tak vzpomínám. A samozřejmě i ten česnek. Musí se nechat, že ten česnek je strašně zajímavý a roztomilej. Doufám, no, že až tady na ty záda. Ne, mi se to právě líbí, nevíš. To nevadí. Já bych se pak asi na to podívala samozřejmě, co máme na zádech, co si můžeme koupit a takhle. Já moc teda peněz nemáme, kukýska jsme tady sežrali, že jo, trošku, nebo kousli jsme ho do zadku. A moc dobrý nebyl. A jdeme hledat teda dál. No, já bych jako samozřejmě taky chtěla, že ho něco sbírat, ale bohužel, jak jsem banán, tak nemůžu. Máme tady pidi dokonce dva lidi, tady pobíhají, jo, to jsem si všimla, baholka s klukem, ale to na to kašlem, že jo, potom vlastně já mám vlastně ty pasti, proč já nepoužívám pasti, já vždycky na to strašně jako zapomínám, ale v pohodě, jednu past jsme položili, dobře, teďka se mi to načítá, tak nic pokládat nebudem, tady se projdeme, tady třeba dáme jednu past, že jo, co neřekne, vlastně bychom mohli pak dát pasti k těm, ne, já to říkat nebudu nahlas, ale to uvidíte vlastně vy, že jo, nemůžu jak to jako, že nebudeš říkat, mi to řekni. Ne, žádný takový. A jdeme tady se žádat další, Venda, ježe to je Venda, Venoušku, pace, maminka má hlad, dobře, tak ne, tak tady dáme pastičku, tamhle máme dalšího člověka, tak to se žádat, ne, že ne, ale upřímně, jak je ten banán strašně veliký, tak houby vidím, jo. Tady by se mi třeba líbila klidně i ta třetí osoba, teda první osoba, jo. Ne třetí osoba, ale první osoba. Že takový to, že byste tam prostě, nebo mohli aspoň přiblížit tu, jakoby, tu klávesnici, jo. Nebo tu kameru, protože... No! Jako... Jo, pocit! Mezi dveřma. Vážně. Jo, rozhodně vážně. Hele, tady... Je tady velký česnek, Vendo, chceš ho vidět? Já ho můžu sbírat taky, ten byl obří. Mám já aspoň, druhý. Že tak. I bylo divný, že mám, ale tady rakev, můžu tu rakev? Já chci tu rakvičku, jestli chceš vidět rakvičku. V knihovně, já ti poradím. Jo, jen jestli náhodou mi tam jenom nechceš nálákat. Ne, je v to, je, když tak, a jestli ji přesně tady, no. Jestli chceš najít, ano, přesně, dala jsem ti tam tu. No, jsem trošku, no, chtěla jsem ho poškádlit. Já si jenom chci říct, že mám dojem, že asi jsem za tu rakev dostal nějakýho banána. Jo. No, takovýho jako kostlivce, ale černýho kostlivce, jakože fakt ty kosti má úplně totálně černý, což je hrozně zajímavý. Já to ti teda nepovím, ale cool. Ty vole, nech mě bejt už. Jo, tak máš čumět, ne, kam jdeš, ty vogo. Tak já čumím, ale ty mě furt žereš jenom. Jak jako furt? Mně přijde, že všichni kempěj nikde. Ne. No jo, ještě mají minutu, teda 25 sekund, 22 sekund, ještě sem tady něco položíme, že jo? Se neřekl, aby mě... Jak jako, že to je moc blízko? Tak to mě celkem ochcali, že jsem to chtěla dát prostě tam, aby... Já jsem tady někoho viděla tady. Ty vole... Nemůžeš mě nechat. Já jsem neviděla, že to seš ty, Vendo. Já jsem říkala, že tam někoho vidím. Furt jde na mnou. Ježišmarav, vždyť je to hra. To vůbec nevadí. A můj banán strašně svítí, takže já fakt jako nevidím. Což je jako pravda. Trdíčka tamhle. Tamhle holčička, pojď sem, někdo tam uklouznu. Tuhle tu už asi nesežeru. Kousek. Asi. Kousek. Tam máme holčinu, tu sežeru, tam jde prostě naproti. Já bych třeba, že to musím obejít, vždyť, tudy se tamhle nedost. Já jdu sežrat tady tuhle. No a kukíska, dobrý, tak aspoň jo, se jsme sežrali. Tuhle tu holčinu tam zabarikáduju a jdu jí obejít. Ne!
Jo, to byla abeceda, ha, dobře, tak. Abeceda. Tamhle máme ještě teda jedno týpka, ale ten už stíhá utíct a tím pádem by to mělo být všichni. Sežrala jsem jich celkem dost, získala jsem i jeden česnek, 3 jsem snědla, to je dobrý, to je vcelku dobrý. Počkat, tady, kde se zase píšou ty kódy, já vždycky nevím, jo. Koukej, co mám na zádech. Ježišmarja, teďka vím, do něco dělám. Že nemůžeš. Batmana. Ukaž, co máš. O, česnek, to, že už to máš všechno. To už já jsem to dostal. Našel, já jsem to našel úplně dole v těch bíknech. Jo, cool. Mě třeba mrzí, že musíte tady vždycky hledat ohledně toho, co už máte a co nemáte a tak, jo. Jinak je tady asi, nevím, jestli tady byla tahle ta svíčka, to mi přijde jako, že je nový, ale nechci kecat. Možný to je, možný to není, já zas tak často jako na to nekoukám, že jo. Stává se. Máme si tam klasika jako random, že jo. I když ten spooky Batman byl dobrý, já jsem to nestihla. Sakra ten... v tom lobičku bychom měli být jako delší době. Jo, jo taky si to říkám, no. Ještě můžu koukat, koukneme tady na banána. To máme naštěstí random, ale ono v podstatě jako k čemu mi to je, že jo. Máme zase tuhle tu mapu, ok, tak budu se snažit najít teda rakvičku, abychom vlastně získali nějakou věc, že jo, a na nějaký dort kašlu. Teď nějaký mini dítě už sebralo rakev. No, já tady mám dort. Nevíš kód? To fakt nevím, Mendo. To je asi moc rychle, jako, že jako jestli nevím náhodou kód, fakt ne. To už máš vědět. Tady uděláme, hele, obrazy máme změněný, jsou tady jako na banana, to mi přijde, že tady dřív nebylo, ale okej. Okay. Jo, to je past, hustý. Dobrý, tak to tady uděláme, ještě jedno kliknutí, super, ale přesně. Máme 3 ze 13. Asi to pravděpodobně rozhodně nestihnu teďka, ale to vůbec nevadí, jo. Když jich seženu víc, ale jako asi bych chtěla, abychom je jako sehnali všechny. Jako, já se snažím to zatím sbírat, abych mám 6. Jo, takže moc stejně mi to jako nepomáhá, no, nevím. Já jsem teda moc jsem jich zatím neviděla, jo, protože jsem vždycky byla banán, ale to nevadí. No, jinak kód je 611. No. Jo, mně jinak přijde, že to, že musíš jít na jiný mapy, protože tady na té mapě, já jsem to sbíral předtím a já už tady žádnej nemám. To je možný, to je dost možný, nevím, zda to je pravda, ale jako dávalo by to jako v celku i smysl, že to musíte sbírat jako na jiných mapách a tak, ale tak to vůbec nevadí, že jo, já se tady hezky projdu. Zkusíme si odhlasovat tu další mapu pak. Jo, to by bylo dobrý, myslíte, že odešel, já bych řekla, doufám, že jo, ale furt to mám červený. A nebo se prostě pohybuje tady v blízkosti, to nevadí, prostě to risknem, jo, dobrý, Nemáš ještě jeden banán? Banán. Má dort. Ne, nemám. Já jo, už je hotovej. Mám, jo, tak tamhle zrovna jeden dort byl ještě, ale dobrý. Kód je hotovej, prošla jsem to tady všechno, získala jsem 2 česneky, myslím, nejsem si teďka úplně jistá, ale myslím si, že jo, aspoň něco sakra, my už můžeme utíkat, no to je vaj, ten banán je tady, jdu na druhou stranu. Já jsem u exitu, slyšela jsem půlku, ale nevadí. Já utíkám a budu doufat, vypadá to, že banán je na druhé straně úplně, takže máme lážu pláž od cestu, jdeme krásně. Jako musí se nechat, že to hezky výjímá, jo, na těch zádech, že to je i veliký, ty křídla, jak to má, jako vypadá to moc hezky, ještě k tomu, jak je to do tvaru toho banánu, takže za mě se to mega líbí. Mně se líbí ten česnek. Ten česnek, tom ten bych upřímně taky jako v celku chtěla, ale bohužel, já tady kouknu ještě tady na banány si dolů. Jestli tady něco nemáme zajímavého za 4 500, očividně ne, že maximálně tady za 5 500, což na to nemám, to je fakt drahý. Nebo proč třeba nedávají úplně ty nový, úplně na začátek, to by bylo jako dobrý. Jako, bylo by to fajn. Jo, ne, banán, okej. Okay. Takže mě tím pádem nech, já si chci najít rakvičku svojí. Jak jako nech? Ty jsi mě papala taky. Doprčit, já jsem chtěla říct, že já jsem tě taky nechala. Oh, česnek! Že jsem tě, jinak, Vendo, nevadí vůbec, když jsi banán, můžeš sbírat taky, jo. Vy jste dva? Proč jste dva? No, jsme dva, no. No, takže vlastně umřu tak či tak, takže se nic neodnesu, takže vlastně mi to je jedno, jestli něco či ne. A vlastně prostě jenom musím, vlastně ne, nechat se zabít v podstatě. Teoreticky, vy si můžete jako obětovat a už to hrát nemusíte. K čemu to jako hrát, když to stejně nepřežijete? To dává no hlavně smysl, já tě musím najít. Jo, jinak vypadá to, že druhý hráč ti nehraje. Hraje. Jo, tak dobrý, až teďka jsem okolo ní prošla, víš, zadem. Aha. Kód je 253, 253, že jo, kdyby náhodou chtěl. Hele, zrovna tady je rakvička do háje. Chci svoji rakvičku. No protože ji nezískám, že jo? Protože neuteču.
Víš? No ty si nějak věříš, že prostě chcípneš. No jo, protože co, musím stejně dohrát celý 3 minuty. Dobře, doufám, že to je jenom zabíjení. Není to, že se proměňují pak na banány, ne, že ne? Ne, zabíjení. Dobrý, no tak musím přežít 3 minuty tak či tak, že jo. Takže já si tady asi zůstanu se svojí rakvičkou, budu tady sedět na prdeli a čekat. Já už jsem někoho zabil. Vidíte si, že jsem získala už celkem a musím najít jako ještě 4 coiny a mám udělaný quest. To je celkem dobrý, co? To je celkem dobrý, to dáme ještě jednu hru. Kukísek. Kukísek zemřel? Ne, jsem mu uštípnul hlavu. Uštípnul jsem mu hlavu, sakra, tak to ještě si nějakou dobu teda počkáme, no. Co tu je? Ona se ti odpojila. Last banana is now... nevím co? Asi jo? To je nějaký novej mod? Ne. No, mně přišlo, že se ti jenom odpojila a ty prostě jenom musíš jako přežít. Já musím žrát, no. Čau, Maki. Ne, počkej, to se mě jenom do srdíčka. Jo. Moje rakev. Je to byl česnek. Tak nic, no. Tak já jsem spokojený, 2 utekly, no. Tím pádem prostě ta týpka se ti odpojila. Jako nic jiného. Jo, vypadá to. Že to udělali prostě... To je hustý, nevím, že vám se to jako takhle přeměnilo na jiný mod v podstatě. To bylo... No, ale zároveň jsem měl na to jenom 30 sekund. A to bylo fakt cool, jestli to udělali. Nebo my jsme si toho nevšimli, jo, ale to je jedna, jako jedna možnost či druhá. Uvidíme, dám ještě jednu hru, chybí mi 3 coiny do daily questu, takže ten já chci udělat a dáme nějakou jinou mapu. Proč furt dávaj kurde supermarket? Jsou já vaní? Nevím, jak dementi. Dobrý, Venda tady jen. Já jsem se trošku bála. Díky bohu. Vendo, když najdeš rakvičku, chci rakvičku. Klidně jí seber. Dobře, vezmeš si rakvičku. Kód se mi za chvilku ukáže, takže uvidíme. Já hlavně sbírám česnek. Mám rakvičku. Dobře, super, mám teďka... 9 ze 13, jo? OK. Jo, a kód je 5-4-3. 5-4-3, OK. Já teda jsem spokojená, že mám rakvičku konečně, že jo, konečně s ní snad teda uteču, mám 3 srdíčka, takže snad možná ano. Musíme dodělat questy, aby jsme co nejrychlejš utekli zpět na dorty tady kašlu, že jo? A teda musíme najít nějaký teda ten česnek. Nachází se teda tady Vendo? No, zatím jeden jsem našel, jo, takže jeden někde tady budou. Dobře, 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 já teda ještě ne, ale snad ho najdu, teda doufám. Uděláme tady... obraz, tenhle ten jsme ještě nedělali, to je nějaký dort, to tak vypadá. Je, teďka byl správně, je, tak jsem nemehl, dobrý. Jako, nesmím koukat na ty obrazy, ale prostě na to, jestli to svítí červeně či zeleně. To mě vždycky pak mate, když to dělám jako podle toho, jak to teďka vypadá. Samozřejmě, doprčit, nějaká hra to tak dělá, mám to, dobrý. 33 minuty, já jsem teda česnek ještě neviděla, ale já jsem nebyla taky všude, že jo? Já to zatím teda obcházím všude, našel jsem opravdu jenom jeden. Je. Okej, okay. No. Mám česnek, vidím česnek tady. No, to je ten, co jsem já našel, jiný jsem zatím nenašel a chodím dokola všude. Je možný, že třeba na každý mapě se nemusí nacházet úplně všechny, nebo řekněme třeba 3, 2, ale třeba jenom jeden, či jo? Například tady no, je jenom jeden. Je to možný. Je to možný, 2 minuty 20, 28:06, to je jedno. Možná si asi počkám, budu na seraba, sorry lidi, jsem na seraba, ale chci prostě odejít s naší rakvičkou, kterou jsem si já vybojovala. Jo, jsi si ji vybojovala? Ano, přesně tak, našla jsem ji, poctivě jsem ji našla a ukradla jsem ji. Takže prostě s ní musím odejít, jo, jenomže musím, přes to vlak nejede. Chybí nám poslední quest, což si myslím, že bude asi pravděpodobně ten dort, ale to nám jo, můžeme... Jo, jediný dort, no ale nevím, kdo ho má. Tak... Čau, Maki. Vendo. Ne, vypadni. Ty jsi odsaz. Super, jedno srdíčka v prdeli. Haclave. No aha. Super. Mě sežrali. Dobře ti tak. Ty vole, on je ty, blízko. Co, jak jakože dobře ti tak? Ty nemáš rakvičku. No a já co? Já mám rakvičku. Dobrý, přežila jsem, uvidíme, co dostaneme, že jo. Doufám, že to nebudou třeba coiny nebo něco takového, to bych nechtěla. Jo, mám ten garlic taky, Vendo. Tak super. Super.
Skvělý, jsem spokojena. Nevadí, že jsme nenašli žádné, nebo všechny ty česneky, ale já bych si je vendo upřímně, tady bychom mohli když tak skončit, ale my si je sebereme, jo, prostě potřebujeme mít. Takže tak, takže se nedozvíme, dobře, co za to dostaneme, ale chceme to s vendou získat. Bude to asi trošku další, kratší, nevím. My se vidíme u další videa, zahrajte si to, protože zase to má aspoň něco, že tam můžete něco dělat v podstatě, jo. Takže si získejte tyhle ty tři v podstatě věci. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Tschüss.